Vítejte přátelé, vítejte u 71. dílu ze série My Time at Porsche. Máme tady nějaké oznámení. Máme tu oznámení o eventu, který se má dneska konat a o tom, že nám vyprší ruiny. To je v pohodě. Podíváme se do mailové schránky, kde máme nějakou poštu. Máme hodně pošty, přátelé, a pak půjdeme na ten event. Ne, event je až kolem 10. bude ještě zakázka dneska, to by mě docela zajímalo. Zároveň vlastně je svátek, takže bychom měli využít toho, že máme nějaké ty kytky a měli bychom porozdávat kytičky kolem jdoucím, že jo? Hey Builder! ANG Construction, no ne, tak ti už po mně nějakou chvíli nic nechtěli, či? Já čekám jenom na vás. Chvíle, na kterou jsme čekali! Oni nám ji i oznámili, nice, přátelé! Factory Building je available, to znamená, že konečně můžeme mít továrnu. You might want to check it out sometime. A děláš si srandu, kamaráde. Tak to je super, tak to je extrémně dobrý. Teda ještě nevím, kolik to stojí, jo? Cože, New Diagram? Jo, jasně, ten feeder, že jo? Říká, že je to úplně jednoduchá mašina, ale že kdybychom měli nějaké otázky, můžeme se kdykoliv zastavit. To skoro zní jako, že chce, abychom se zastavili. Není to od ní hezké, od naší Petry. Teď jsme dostali unused old parts, take it. Prostě take it, to je od té, ne? Od Merlin, či? Jo, no jasně, to je úplně její styl, take it. Merlin, je to od tebe hezké, děkuji. A přišel nám Mukus od Civil Corps. Super, to bude asi vše. Ne, kecám, není. Další Civil Corp. A lepší scanner. Takže ano, ten Harbor všechno otvírá, přátelé. One time fee is needed, jasný. A musíme to udělat před jakoukoliv ruinou. OK, OK, hele, tak to zní skvěle. Zase se nám to trošku víc pootvíralo. Nice, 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 nice. Já si vezmu teda, počkej, co je za den? Ano, měla by být commission. Vezmeme si lamu a půjdeme se podívat na nějakou tu commission. Tak a kam, že se máme dostavit? Jo, tady úplně ne. Vypadá to, že tady už se všichni tak nějak jako schlukují, takže já dám, že to bude na center paza. Dobře, dobře. Tak jenom moment. Hned se tam podívám, já bych teda ještě teoreticky mohl zalítnout semka. Myslíte, že obchod bude mít otevřeno? Obchod má otevřeno. Co tady pro nás máš? Já jsem si říkal, jestli když je svátek, nebude mít víc kytek. Ne, nemá, nemá, nemá. Škoda. Ukaž. No, když už jsme u toho, on za mnou nešel ten, ne? SS? What? Jak SS? We're in need of two industrial gutter for the store. Omlouvám se za potíže. Emily, s tou máme zatraceně dobré vztahy, takže to bych nejradši vynechal, ale zároveň je to SS mise. Já nevím ani, jak se to dělá, ale to bude asi hodně drahý, co? Ty kráso, za 5000. Aha. 32 relationship, co tady máme ještě? Waterproof lamp, 39, a s ním máme taky dobré vztahy. Desk lamp pro Phyllis, a s ním máme taky dobré, s ním máme extrémně dobré vztahy. Ale dobře, tak já bych to viděl na tu S-kovou, ne, nebudem brát Ačkovou, či i když to je pořád linen rak, to je pořád docela dost. Ne, pojďme přátelé, pojďme to trošku osvěžit, i když teď toho teda máme povíc, ale nevadí. SS mise, halo? Dva industrial cutter, doufám, že to budu moc vůbec udělat teda, ale dobře, bereme, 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 super. Máme ještě 2 hodiny do eventu, wow, ok, ok, ok. Jo, takže pokud nemáme žádné jídlo, tak si to prostě můžeme koupit od Emily, která stojí bokem v obchodě, jo. Jo, takhle, takže každý bude jako chtít něco jiného v tom hotpotu. A pokud tam hodíme právě tu věc, co ten dotyčný chce, tak si zvedneme relationship s daným člověkem. A můžeme to sníst potom, co tam dáme 10 jídla. Tak to jsem si měl asi přinést, já nevím, spoustu jídla, halo? Tak to jsem nečekal, ok, ale to je zajímavě udělaný, ale no, asi to zase úplně nevyužijem tak, jak bych chtěl, ale luxusní. Emily, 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 Emily. Ne, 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 máme 2 hodiny, ne, ne, ne. I invite Minister Lee to deliver a sermon for us. Minister? Thank you, Gail. Well, nice having everyone out on this very cold day. I'm going to keep this short. I'm going to tell the story of how the winter solstice tradition got started. Long ago, in the bleakest period of the Age of Darkness, there was no light to be found.
people rose in the morning and went to bed at night in total blackout. Food was scarce, and the crops were failing, and it was cold. Very, very cold. Many people died. On an especially cold winter solstice, a few of the stragglers started a fire to keep warm. When one of them suddenly said, "I still have a can of beans. Let's heat it up and share it." Someone followed by saying, "That's not enough. I still have some mushrooms. Let me put that in as well." One after another, people gave up what they had left. By the time they were done, the pot was full of wonderful and filling things. These people ate and laughed and went on to survive that day, and the next, and the day after that, ale to until být the sun finally came out. Even though we're seeing better times now, we need to remember what got us through those dark times. We shared what we had, helped one another, and together we made our current world possible. So please, never forget that. God bless. Okay, okay, okay. Thank you for that wonderful sermon, Minister. Now then, everyone, let's throw in what we have. That smells so delicious. Let's get ready to eat. No, dobře, takže je, ale jo, normálně běží čas, jasně. A teď tady třeba pochoduje Jack, jo, ne, nemá tam nic? Ježiš, tak možná to začneš od té desáté, já nevím. Protože zatím tady nemáme ani možnost do toho něco hodit, ne? I když já bych to vlastně musel udělat přes Quickslot, no. Dobře, uvidíme, počkej. Počkej, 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 já chci vidět tu Emily. Emily, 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 už tě vidím. Jdu za... Ahoj, can I have this? Záleží. Emily, ahoj. Hi. Jo, jasně, ty tady jenom stojíš, ale obchod je, musím samozřejmě logicky interagovat tady. Máme tu spoustu ingrediencí. I rip. OK, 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 OK. Jsem si mohl aspoň vyklidit inventář, ale dobrý. Teď víme, že teda něco budeme moc kupovat a něco tam budeme moc házet. A když se podívám třeba do inventáře, zase špatně. Nahodím si sem nějaké ryby a teď když prostě vezmu šestku, můžu ji tam mrsknout? Nevypadá to. Takže opravdu asi ještě máme čas. V tom případě, já si tady obejdu pár lidí a rozdám pár kytiček, ale už teď vidím, že teda kytiček nemám zdaleka tolik, kolik jsem si myslel. Jako podívejte se na to, kolik tu máme občanů. Ale hele, je svátek, mělo by to být dvojnásobné, pojďme to zkusit u Petry. Is that... No jasně, 20 relationship, přátelé. Samozřejmě ty obyčejné kytky nebudu dávat zdaleka tolik, ale chviličku mi to tady potrvá, takže uvidíme se za chvíli. A začíná to. Ještě jsem nestihl, neuvěříte tomu, ale nestihl jsem promluvit ani se všema. Neměli bychom teda vidět, co kdo chce. Tam, chce někdo bubblefish? Já nemám bubblefish, co? Ne, dá se koupit bubblefish? A kde máme ten obchod? Ano, je tady bubblefish, dáme si ji do rychlého slotu, sice teda jako to byla zrovna nějaká malá osůbka, že jo, nějaké dítě, ale to vůbec nevadí. Aha, relationship plus 20, tady chce někdo maso, dobře, tady je víc lidí, co chce maso, pojďme se podívat, jestli tady máme maso, obyčejné maso. Zatím koupíme jedno, hele, uvidíme potom. Jo, no se nám dalo rovnou do rychlého slotu, rovnou tam vlastně, kde potřebujeme. Tak, relationship plus 5, zajímavé, nechtěl to víc lidí, já myslím, že to třeba hodí na víc lidí, ale škoda. Viděl jsem tu pumpkin, Petro, co ty chceš? Co, Petro? Petro, předveď se, určitě něco chceš, Petra nic nechce. Teď teda momentálně nikdo nic nechce, viděl jsem tam nějakou tu pumpkinu, ale... Víš co, dobře, pojďme se podívat, jestli můžeme koupit pumpkin. Nope, pumpkin nemůžeme. Tak co, přátelé, je tady ještě někdo, kdo chce něco konkrétního? Co když tam hodím prostě ingredienci jen tak, když tady mám třeba makrelu a já tam prostě mrsknu makrelu, tady chce někdo úplně jinou rybu, jo, ale pojďme to tam, tak se nic nestane. Jo, fakt, buď musíme to, co někdo chce, nebo máme smolíka pacholíka. Ten chtěl tuhle rybu, že? Golden salmon, jasně, tak si koupíme jednoho golden salmona, no ty kráso. A pozdě? A nebo to byla fakt jiná rybička? Možná protože jsem tam dal předtím tu rybu špatně, jakoby, že se to započítalo? Já vůbec nevím, přátelé. Máme tady vajíčko. Strčíme tam vajíčko. Hej, počkej, cože? Já nevím, jestli se to přeblikává tak rychle, že to prostě nestíhám. Jo, protože teď tady jsou dva třeba, co chcou... Tady to chce mašrumku, jo? To vypadá úplně jak nějaká jako červená nejedla, ale dobře. Nemám. Stejně nemám. Zkusíme počkat.
Ze začátku to šlo pěkně a teď najednou úplně jako nic extra. Tady zase někdo vajíčko křičí. Tak zkusíme koupit vajíčko. Stihl jsem to tentokrát, je plus 5 relationship. Jestli slyšíte nějaký zvuky v pozadí, tak to je můj kocour celový masařku, která jsem vlítla, jo. Tak to úplně neovlivním. čekám, ale nic nevidím. Všichni tam hážou, nikdo nic nechce. Jak tohle funguje? Mám se najíst rovnou? Já mám pocit, že říkali, že po 10 jídlech dnes můžeme najíst. Nebo tam fakt mám něco prostě mrsknout. Bo teď fakt jako docela dlouho nikdo nic... tamhle vidím jednu rybičku. Zas je to, pokud se nepletu, ta sama. Nebo jako jestli nějaká jiná vypadá podobně. Už tam někdo má maso, takže předpokládám, že by se to přepsalo. No nevadí, tak pojďme zkusit maso. Hej, já tady tak jako nějakou dobu stál. A nic se nedělo a najednou, když konečně někdo chce, tak si i ostatní vzpomenou, že? Tak tady máš maso. Ano, to se započítalo. Takže to vypadá, že ve chvíli, kdy někdo hodí prostě další požadavek, tak se to přepíše. Tam měl někdo tu šrumku, ale už je tam zase maso. Já budu mít takových zbytečných ingrediencí, jo? Maso dává si jen 5, ale to je jedno, lepší asi dát tam něco, než nic, ne? To se stihlo přepsat? Tak nic, no. Zase nějaká divná houba, dobře. Tak pojď sem divno houbo, zkusíme to stihnout. Ano, tohle jsme stihli a tohle bylo dokonce plus 10 relationship, to bylo o něco lepší. A mám pocit, že už tam teda můžeme strčit jen jedno jídlo, ne? Podle toho ukazatele, i když ten ukazatel vlastně běžel, i když jsme tam ještě nic nestrčili, či? Maso. Jo, to nemám, protože to jsme tam dali úplně zbytečně, že? Ale tak pojďme to zkusit koupit. Ne, nestihl jsem už, já jsem to tam klikal a už vidím tady tu dýni. A dýni ani nemáme, no co naděláš? A teď zase budeme extrémně čekat na to, až někdo něco bude chtít. A pak si to zase přepíšou, co? Darebáci. Škoda, že tam nemají větší prodlevy a pak právě tady mají tu prodlevu, kdy vlastně jenom čekáme a nic se neděje. Jinak by to bylo docela hezké. Bubblefish koupená úplně zbytečně. Dobře. Máme další relationship plus 5, ale už mě nebaví úplně čekat, popravdě, já si to tam prostě dohážu a jo, no jako je to spice skoro, ale někdy to i odbíde, zajímavé. Já nevím, kolik jsem tam toho už naházel, popravdě vůbec. A další maso. Maso je docela běžné, koukám. Co si měl nakoupit dvě vícero, dalších plus 5 relationship. A konec. Já už jsem pak jenom čekal a doufal, tyjo, ale nevím, jako párkrát jsem se najedl, ale nic to neudělalo. Tak nevím, jestli jsem tam stihl dát těch 10 kusů, nebo prostě fakt vůbec. Protože oni si většinou, než jsem došel to koupit, tak to prostě přeblikli. Teď se někam hromadně jde. S tebou jsem ještě vůbec nemluvil, pokud se nepletu, Papa Bear. The decisions and the most popular ones. I think the new harbor will take Porty into the future. To je pravda, ani s Rusem jsem vlastně nemluvil, já původně myslel toho Papa Bera, jinak jsme si vyslechli, nebo já jsem si spíš vyslechl spoustu příběhů, spoustu věcí ohledně právě toho, jak Toby, nebo Tody, Kruci, podpál ten přístav. Někteří ho poměrně omlouvají, a on nemá rád kytičky, zajímavé, a jiní jsou dost ostřejší, já jsem teda jako spíš pro tu ostřejší stranu, no. Tak jsme tu shromáždění, hádám, že se čeká na 16. hodinu nebo až později, těžko říct. Máme tu někde napsané, třeba nějaký harmonogram tady toho eventu. Vidím jenom questy, harmonogram úplně ne. I liked Toady. Too bad he had to be a bad guy. Tak tady to máme. Toady je ten, co podpálil, Toby je ten malej uličník, to je jako, že oni budou podobní, co? Ne, Toady je prej úplný zlatíčko, jo, jenom prostě mu duplo v bedně. I like this gift. Thanks. Jo, Jack je náš buddy. Let's go. Já to říkal, to prostě člověk musí využít ten svátek, ale všechny kytky jsou pryč, mám poslední, pokud se nepletu. Poslední a ještě jsem určitě, já jsem si mluvil jenom s jedním bratrem. No, asi jsme s tebou měli mluvit před tím shromážděním a teď už určitě víš, že je to pravda, ne? I když jako ne každý chodí na shromáždění, jo? Pak měli pár dalších poznámek ohledně přístavu a tak, jakože jo no, kdybych to šel všechno pustit, tak bychom měli asi o 10 minut další video. Ale jako je to zajímavý, je to cool, prostě každá ta interakce, každý má nějaký ten pohled na věc a podobně. A hrozně se mi to líbí. Tak máme 16. a nic se neděje, tedy předpokládám, že spíš až o 17. či? Aha ne, počkej, už to vidím.
Jaj, ne. A jo, já úplně s činným bokem. Tak máme zase event, jo. A já už zase nevím, jak se střílit, jo. Higgins dostal podle mě. Mám trošku moc citlivou výšku, ne? Jak mi to ujíždí? Krvci, práce, ne... na co se ještě budu vymlouvat? Dobrý, kolik mám ještě koulí? 9, ale toho netrfím, že? Ten se vždycky... Jo, mám ho! Tak ta se stihla schovat. A co ty tam? Počkej. Okej, okay. Hej, musíte uznat, že za pokus to stálo, jak tam šaškuje. Yes, Higgins dostal znovu. Ty se schováváš nějak moc dobře, tak tady máš potlamičce. Máme je. Oh my! Ale sledujte tu rela... Hej, ty kráso, tak tenhle svátek je úplně dělaný na relationship. Na to, že jsem minul 50%, nebudem se o tom bavit, jo? Navíc, vidíte, jo, tu jednu jsem hodil úplně bokem, jo? Tiško. Může ještě raz, či? Či už konec, vypadá to spíš na konec. 18. hodina. After Snowball Battle. Hej, ale ten Snowball Battle je skvělý. Bychom mohli dělat častěji, ne? A teď chcou hromadnou fotku. Můžeme to ovlivnit? Nice, tak to je hezký, tak to je hezký. Protože ono je to připravené na to, že oni tam musí dojít ti lidi, že jo? A ve zrychleném čase, nebo spíš v tom normálním čase, to trvá sakra dlouho, než tam ti lidi dojdou. A takže máme group photo hotové, či? Another year is ending. Jo, no, konečně. Jak another? Tohle je můj první, ty kráso. A už je to skoro, no už je to skoro tam. Kde máme ten kalendář? Přátelé, my to dokážeme. My se dostaneme přes rok hry. Hej! Oh, už jenom pár dní. Já můžu vzít druhý foto? Proč ne? Jenom pro jistotu a hádám, že to je fakt celé. Počkej, Pinky, já na tebe zapomněl. Pinky, tady máš makrelu, že? Jsme říkali, že má ráda makrelu. Kde je makrela? Já ji mám v rychlém slotu. Protože i Pinky dostane, ne? Dvojnásobek, či? Mám pocit, že jo, ježiš těch blbostí, no. Pinky mi utíká úplně nesmyslně. Dobré. Makrela, no jasně. 20 relationship. Krása. Akorát ten pes tady neběhá s náma, či? QQ, ježiš, tak na tebe jsem taky zapomněl, ale nic pro tebe nemám. Jak ti chutnalo to dog food? Jako konec konců je to prasátko, jo? Já úplně zapomněl, že tady existuje QQ normálně, já se přiznám. Polo. No, tak nic, no. Polo. Dobrý, tak jo, já myslím, že jdeme domů. Cože? Mail v průběhu dne? From Gale? Od starosty? Jak si to stihl během toho eventu? Jo, to je za účast na eventu? Nice. Připomnělo mu to jeho mládí? Ty kráso, no děkuji pěkně. To jsem nečekal, takový milý gift. Tak ale teď, přátelé, je konec zábavy, nás čeká nějaká práce, ne? Tady to vypadá úplně, kdyby to bylo hotové, ale ještě prej není, či? Ne, pick-up je, či? Jo, aha, jo, ne, no, tak to jsem pokazil. Ale dobrý, je to tam i s tou kytkou, dobrý, v pohodě. Takže se spíš potřebujeme podívat semka. Automatic feeder. To bychom všechno měli mít, to by neměl být problém. Leather, nevím, ale jako jo, z furu a fibru. No doufám, že nějaký mám předpřipravený. Aluminium platy by neměly být problém a stainless aluminium taky ne. Tak, konec mluvení o tom. Konečně tady máme druhou bednu. Pojďme se podívat teda na to, co jsme potřebovali. Myslím, že stainless aluminium. Aluminium plate. A kůže, bylo tam ještě něco? Hnedka uvidíme. Ne, je to celé, feeder, jak říkala, je to jednoduchý recept, máme hotovo, krása. A teď možná to těší z tohoto dne naše denní zakázka, naše SS zakázka, ty kráso. Industrial cutter, tak, hele, tak to nepůsobí tak hrozně, a teď to bylo SS, carbon steel bar, byl to cutter, že jo? Jednoduché součástky a grinding saw. Vypadá to akorát, že grinding saw nemám vůbec, ty krása, a nemůžu ho moc udělat. Jo, on je z bloodstoneů. Jo, chápu, a já už dlouho neničil nějaké obyčejné kameny. Potřebujeme 4, což znamená, že prakticky všechno, co můžeme, co máme. OK, pokud se nepletu teda, že jo. Jo, jsem to zmáčkl, úplně něco jiného. Jop. Takže jeden cutter. A druhý katr.
Nakonec nic tak strašného, až na to, že nemáme vůbec žádné zásoby na další podobné věci. Ahoj, Emily. Tak, pracovala si dneska místo, aby si oslavovala, tak tady máš aspoň extra rychle hotovou úžasně těžkou zakázku, no ne? Ty kráso, dalších 32 relationship. Dneska jsme to s tím relationship potahli. Já se podívám ještě, jestli můžeme nainstalovat ten automatic feeder. A jestli ano, tak máme finitost dneska, či? Hádám, že teda pak budeme muset zase mluvit s Todym. Navíc teda jsem se chtěl podívat. Jo, ale ta factory, no factory zítra, přátelé. Dneska byl svátek, no, jako přišlo to úplně... Ale na to se teda těším extrémně. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Mělo by nám to uklidit spoustu místa právě v továrně, o kterou se už zase nestarám. Což extrémně nevadí. Jako my jsme naštěstí dělali tolik věcí, že jako máme výrobu dopředu v podstatě udělanou. Ale jo, je tady normálně, yes! Je tady obchod! Je tady obchod! A i chipset, kamarádi! A stojí to 3 silikon chipsety. Wow, yes. Cože? Ne. What? Hej, kolik toho ta... What? Religious to dig through terrain at fast... Oh my goodness. Ne, kolik je... Já to nemůžu koupit teďka. Hej, otevřem si ruiny někdy, až bude cena levnější, ne? No dobře, jako mám 218 tisíc, ale víte co? Do téhle podoby, téhle bohaté podoby jsme se nedostali tak, že bychom kupovali věci, které jsou prostě takhle předražené. Měli bychom počkat na slevu. Sám jsem měl prodat nějaký věci. 26 tisíc, kamaráde. Tak ryby, jako pokud někdy ještě budeme rybařit, tak asi víme, kde prodávat. Já to rovnou prodám. Prodáme všechny ty vice fishky. Vlastně prodáme všechny ryby, ne? A necháme si akorát ty makrely pro naši milou tu kočičku. Pinky, pro Pinky. Počkej, my jsme ten obchod fakt vyžáhli z peněz? Luxus, ok. Dobrý, tak teď mám chuť to koupit, ale já vydržím. Nevím, kdy půjdeme do ruin, teda dneska nám vyprší kontrakt, ne? A máme plno energie. Co myslíte? Foťák? Jako my foťák máme, ale... What? Assembly diagram? Počkej, ale co to je? Trade mill? Plant rack? What? To asi budeme potřebovat v budoucnu, předpokládám. Či? Jakože na nějaké věci, to asi nebude přímo pro nás. Dokonce se můžeme naučit dělat kameru. To by mohl být dobrý dárek pro reportérku, či? Wow. OK, tak harbor je plně funkční a krásně se nám to otevřelo, přátelé. Pojďme se teda podívat, jestli můžeme zpřístupnit možnost automatického krmení dnes. Vypadá to, že jo, není to tady omezené na čas, já jsem se trošku bál. Já teď vůbec nevím, co jako mám dát do titulku, jakože na fotku. Event? Nebo harbor dokončen, protože ty kráso. Je to fakt mazec. Ta hudba. Dobrý, pojď. Tantadatada. Sorry, že tě otravuju takhle při eventu, hele. V takový sváteční den. It seems all too easy. Of course. To... All you have to do is fill it up once a week. Splendid. Nice, myslí se, že tady budou navždy, jednou týdně to musí doplnit, hej, to nám dalo i town reputaci, hezký. A je úplně luxusní pro jednou tady mezi něma chodit, aniž by na vás útočili, jako to uznávám, že je super. To uznávám, že je fakt dobré. Dobrý přátelé, dnešek je hotov, dnešek je absolutně hotov, kromě energie, kterou máme plnou, ano, chci zpátky. Takže je otázka, kam se podíváme. Nicméně, teď se nám otevírají ježkovy zraky, teď se nám toho otevírá, to je úplně neskutečný. Můžeme dokončit ty úkoly, které jsme čekali na ty chipsety, že jo? Akorát nevím, jestli máme dost těch silikon blbostí, těch silikon chipsetů. Můžeme postavit továrnu, teda doufám, záleží, co tam na to bude potřeba. A můžeme vrtat. Konečně, můžeme vrtat a pak jsou tam ještě nějaké další věci, diagramy a tak dál, no jsem nadšený, jako extrémně nadšený. Harbor to zase celý otvírá.
Tak, tady nás čeká jedna bonzajka, na kterou jsem úplně zapomněl. A rovnou půjdem dělat něco dalšího. Ten vypadá tak dobře. Pojď, Lion. To jsem mohl zadat ráno a měli bychom o něco navíc, ale to nevadí, to nevadí. A pak bychom se měli i podívat, co máme v tom muzeu. Ale Liona bych teda nejradši vystavil, protože to si myslím, že by mohla být další taková pěkná věc, na kterou se občas přijde někdo podívat. Stejně jako vlastně tady ta kytička, že jo? A my máme 10:45, takže přátelé, tentokrát to opravdu udělám tak, že půjdu zrubat nějaké to kamení. Vzhledem k tomu, že jsme viděli, že ty bloodstony nemáme a já nevím úplně z jakého to padá už, ale mám pocit, že to byly takový ty velký šutry, který tady byly, že jo? A tím to v podstatě uzavřeme a na další věci se podíváme zítra. Tedy příště určitě zkusíme, no, hey. Továrnu, továrnu musíme, hele, továrnu musíme. Padáme do bezvědomí. Chvilku jsem si myslel, že ty bloodstony tady ani nevypadávají, jsem jednu stranu celou prošel a nevypadl žádnej. Naštěstí pak už jich nějaký množství vypadlo, ale ne úplně moc teda. Ale jo, jo, dramatizuju, 15 bloodstonů, úplně krása. Nakonec se to teda ještě podařilo, vykopal jsem si nějaká jablíčka, pokácel nějakých pár obyčejných stromů, protože prostě jsem dělal tunu energie a kolem už nebyly šutry. Takže něco málo přece jenom máme a příště, přátelé, příště nás čeká továrna. Takže já vám pro teď mnohokrát děkuji za pozornost. Dobře, tak to si asi nebudeme spoilerovat. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásný zbytek tohoto dne a zase příště. Ahoj, ahoj.